Zjistili jsme, že starý auto, který jsme měli, už dojelo, dosloužilo, tak jsme se rozhodovali, co dál. I jsme uvažovali o tom, že budeme bez auta, ale pak jsme si přece jenom řekli, v našem věku už to nejde. Jsme důchodci s manželkou, nemáme tolik peněz, znáte, jak to ty důchody u nás v České republice jsou. Když jsem zástupci Providentu řekl, že bychom potřebovali půjčit na to novější auto, bez obav nám řekl, že můžeme s tím počítat. Přijel druhý den, sepsali jsme smlouvu, dostali jsme peníze a další den jsme jezdili. V bance by ta půjčka trvala dlouho, než by se vyřídily všechny formality. Takhle jsem zavolal zástupci Providentu, panu Svobodovi. Ten přijel, sepsali jsme smlouvu a okamžitě jsem dostal peníze na ruku. Když jsme vyjeli na první jízdu, spokojeně jsme spolu seděli v autě a šoféroval, žena viděla tam, protože to byla novota, to tam u těch starých aut nebylo, to štolování toho zrcátka, tak začala štolovat, koukala tam. Já říkám, co to děláš? No, já tam do toho zrcátka nevidím. Já říkám, to zrcátko není pro tebe, to je pro řidiče, aby viděl v boku, co se kde děje. Každopádně jsme se přitom dobře pobavili, když jsme v tom novém autě, na který nám Provident půjčil, jeli. Dneska nám auto slouží celý rodině, protože když potřebujeme, zajedeme si za vnoučaty, když potřebujeme, zajedeme si na nákupy, když potřebujeme a rostou houby, jezdíme na houby a to dost často. To je pravda, to potvrdí i manželka.